Takže jsem se trošku změnil, jako po roce 2000, i když si lidi mysleli původně, že to ještě předtím jsem byl teplý. Ne, předtím jsem normálně, teprve až teď, když mám rodinu. To je přece frajeřinka, no hele. A tak jsem se rozhodl, že přesně na nějakém party, na nějakém tom meetingu bych potkal třeba opravdu nějakého teplého producenta, no, který by mi jako pomohl. Jo. A ten hotel se jmenoval Ritz. Všechno stalo se už dávno, až ty z toho hráblo, jo, hotel Ritz. A já jsem byl to nic. Hotel Nobile, svatý mejlo, říkal jsem mu najzdra strejno, hotelu Ritz. A on mi ho tam víc. Byli to dva divní starý strejci, celou noc si hrali s mými vejci. Brána a jeho kámoš, party mu říkali Lájoš, hotel Ritz. A on mi ho tam víc. Nejdřív něžné chlazení, v podříšku takové mrazení, pak v zadnici tlačení a potom všemu už je kouření. Jo, tak to bylo, z lásky mi nic nezbylo, s Bohem dívko má, moje byť je teď tvá. Ukazují mi, jaký jsou krusy, hotelu Ritz. A on mi ho tam víc. Sladký bonbon bez cukru žvejka, toho se to fejká, hotel Ritz. A on mi ho tam víc. Už ti nevím, jak se tohle stálo, že jim to celou noc kolik stálo. Přesto teď už mám hezké vzpomínky, tam braku mojí maminky, hotelu Ritz. A on mi ho tam víc, šávidibadibam, a on mi ho tam víc, šávidibadibam, a on mi ho tam víc, šávidibam, a on mi ho tam víc. Kapela Glans. Michal Viktořík. Výborně, Helmute! Moc děkujeme našim skvělým hostům, protože byli fakt